Je to takový princip počítačového vidění a efektování obrazu z kamery, která je umístěná pod tím stolem. Nemá to nic společného s teplotou, je to jenom je to rozpoznávání objektů, na které jsou položeny na té ploše. Celý koncert je takový jakoby jedno malé překvapení za druhé. A pro mě třeba dneska bylo překvapení ten krátký shot s tou nafukovací troubou, která je dneska nová. Takže to byla vlastně jako novinka. Vůbec se dalo říct, že to bylo překvapující, protože jsem netušil, že to může tak dobře fungovat. Taková jednoduchá věc a tak naturální vlastně. A lidi, myslím, že to bavilo, že jako to, nám to dali hnedka znát. Já jsem samozřejmě z dětství takovýhle, ten jsem dávno ztratil, ten jsem si koupil v bazaru na Újezdě. Ten jsem zaplesal, ten pak mám ještě ten umělohmotný novodobě, ale to už tak nezní. Jsem měl včera 50. To bylo 50, včera. Tak včera. Ale to nejlepší. To nejlepší. Já jsem nevěděl, že? Taková sranda.